Dobrý večer, vážení diváci. Dnes je čtvrtek, 27. ledna 2050 a dětem zítra začínají prázdniny. Sníh, který napadl krátce po Silvestru, hned za dva dny rostál a ze všech hor tak nabízí sníh na lyžování jedině střediska v nadmořské výšce 1000 metrů a výš. Tady je ostatně máme. Lyžuje se prakticky výhradně na umělém sněhu. Mezi vašimi fotkami dnes vítězili rozkvetlé stromy. To je v lednu překvapení. Nechyběly ale ani zpravodajské fotografie z úterka, kdy se Českem prohnal orkán Matias. A teď předpověď. Taky zítra ráno čekejte teploty nad nulou. Nejčastěji v rozpětí 8 až 4 stupně Celzia. Kvůli silnému větru ale bude pocitová teplota jen kolem 2 stupňů. Oblačnosti bude hodně. Většinou oblačno nebo zataženo. Při větru zřejmě nebudou prakticky žádné mlhy. A zítra. Přes den se na nebi vystřídají téměř všechny známé druhy mraků. Dopoledne bude ještě svítit slunce, ale na nebi už se ukáže tenký film vysokých oblaků. Po obědě se začne nebe víc zatahovat a na večer přijde na západ dokonce i déšť. Maxima čekejte mezi 10 a 14 stupni Celzia, ale dojde na ně už předpolednem. Odpoledne se bude ochlazovat. A co příští dny? Dál bude pokračovat rychlé střídání počasí. Ještě před 30 lety bychom takovému počasí říkali aprílové. Dnes je to ale průměrný leden v Česku. As you have just seen, climate change will increasingly affect our day to day weather. But we don't have to wait until 2050 to witness its impact. Already today, many parts of the world are experiencing more intense rainfall floods, storms, heat waves, droughts. We need to minimize these negative impacts, and the best way to do that is to rapidly and significantly reduce our emissions of carbon dioxide and other greenhouse gases. We have the power and the responsibility to create a better future for ourselves and for those to come. But we need action at least at two levels. We need a new robust global climate change agreement, and we need local policy that points us toward green growth and action by investors, industry, cities, and regions. Then we can arrive at a stable, climate neutral future. Let's work together to make our societies safer and more resilient. Please join me in taking action on climate change. Thank you.